Poprosím Petra Sedmáka o zhodnocení zápasu. Tak dnes to bol ďalší z tých série ťažších zápasov. Chcem pogratulovať Brnu k dnešnému víťazstvu, hrali fakt dobre. Myslím si, že sme do toho dali srdce, ale prejavila sa tá únava a žiaľ, dnes to nevyšlo, ale musíme sa dobre oddychnúť a pripraviť sa na dôležitý zápas v útorok a verím, že sa nám to podarí. Tak zápas bude hodný, taký Lubomír Peterka. Tak já Brnu gratuluji k naprosto zaslouženému vítězství. My jsme očekávali, že Brno, nebo že to bude naprosto jiný zápas než ten před několika dny, co tady odehráli. Byli jsme naprosto jaloví v útoku, nám prostě 11% trojky, 3,26. Takže tam se nám nedařilo, snažili jsme se Brno aspoň obranou přibrzdit, ale což 67 bodů obdržených je slušných, ale ten útok byl dneska strašidelný, klukům se nedařilo a Brno nás hodně natěsno bránilo a asi unava prostě. Takže takovýhle výsledek nakonec vzniknul, no, to mě mrzí, ale musíme se ještě soustředit před tou pauzou na úterní zápas. Tak poprosím je hráče Brna o zhodnocení zápasu. Tak na straně to byl velmi dobrý zápas, povedl se nám. Měli jsme strašně nechat dopředu, měli jsme dobrý doskok a takové se nám zápas vydařil a vydali jsme. Poprosím Lubomíra Růžičku o zhodnocení zápasu. Tak přímě, to nebyl moc pohledný basketbal, bylo to absolutně bez tempa. Ale výhra je výhra, takže pojďme být pozitivní. Vyhrálo se, pevněli jsme si třetí pozici, odskočili jsme domácí na o 3 prohry, míň máme než domácí, také Pardubice a ostatní celky, takže to je to dobrý. Já přeju Hradci, aby se dali dokupy jak zdravotně, tak fyzicky. A v našem týmu teď nás čeká takový specifický týden, kdy kluci z juniorky mají důležitý utkání, takže budou se připravovat s juniorama a z 5 hráčů jede na reprezentace, ať už 3 z české, 1 ze slovenské, 1 z kanadské, takže budeme v malém počtu, takže spíš to bude nějaký regenerační týden, kdy budeme hodně střílet, hodně dělat indy a musíme se připravit, protože nás hnedka 1. března čeká zápas proti Tartu, což je stěžejní zápas severské ligy, tak aby jsme si upevnili třetí příčko i tam a postoupili do Final Four severské ligy.